to vzadu pri vstupu do portálu, portál do Delvaranu. Skočím si zatiaľ premenčené sa, rozhodnú len tam. No ja neviem, že to toho novýho už teda. Ja som to ešte nepočul. Je to starý holiday. Skús, uvidíme, kam to dá. To starého ma to dá? Ja neviem práve, ja som to ešte neskúšal. Počkej, sú tady dva, sú tady dva. Sú tady dva. Ale či tohle to je ancient. To si pravo. No, ten mu dej, no. Ten, no. Já nevím, jako podle mě to... Víš co, daj mi to a uvidím. Ne, určitě jeden je starý, ten je úplně někam do řitě. A druhý je Northrendovej, to tady na konci napsaný. Takže aha, nemám, podle mě. Takže nemáš, hej? Dobre, ok. Na co coinu? Jaký ancient law? Chcem čestku, vieš, asi. Počkej, já to musíš nejdřív zabít, ten drak. A na tak druhý půl, čau. Easy. A jdeme na Ursoca, vieš. Já len na rychlo relok. Já jdu o. Zdečná flaška. Tak já jdu na cíl. Nejaké rýchly počúvaj. To ešte radí. Tak asi dohľadujú nejaké dôležité veci. Dík. Ja ináč vlastne tie legendárky, čo teraz padli, tie boli dobré? Sa ani nepozeral. Padli nejaké legendárky, jo. Dve z toho to bol sa nejakom dvom ľuďom. Darvo vypadla, to je... Statov je dobrá, ale pasívku je úplne k hovnu. Čiže statov je dobrá, hej? Statov je, jo. Padla jenom jedna. Jedna? Ja sa zamýšľam, že dve padli, ne? To mě nepadlo a to je důležitý. User disconnected. Aha, jedna, to mi nám blbou ukazoval. On to vlastně na to dvakrát, že do toho riadku. Lodky? Rady s celisákem dole. Jej, já jsem neviděla. Asi si tu? Aha, páča. Nikto tu není. Ok, v pohode. Ach jo. Ja, Koldmu, jak ste vlastne dopadli v Karazane? V pohode, a kolikrát sme mali, to asi 3x, nebo 4x. Celkově. Za 2 hoďky sme to dali. A to je dobrý čas. Tak myslím, na posledním bossovi jsme vypli jednou, předtím na tom bossovi jsme takhle vypli dvakrát vlastně. Ale vždycky jsme vypli jako, že jsme nevěděli, že jo, ne, že by jako bylo, by nás nic jako... No však, no jenom tam tank trošku pohnojil akorát, ten jeden půl, to jsme vypnout nemuseli. Krajt většinou. Takže možná víckrát, 5x, 6x, asi. Po příště tak za hoďku a půl by to šlo. Jo, to v klidu, to si myslím, že úplně v pohodě. Protože ty bosse, tam tě nemá moc co podívat, tam jako, no má jako samozřejmě vždycky, ale už to znáš, tak. Ale už všechno se odpálit. No, tak. Jo, hezi, a to začíná teprve teď, to znamená, z 5minutovky většina udělá 15 minut. Ale já si začnu sbírat kytky na toho. To je pauza nebo co? Já jsem, já čo mi to nevím. 5 minut, no. Jo? Zabili jsme toho pavouka moc rychle, tak prostě teď tam musíme jít slakovat. Já si jdu podívat, jak jde embody na heroic. Na heroic? Na heroic, no oni teďka dneska chodí splitterny nějaký heroický, už jsou asi po třetí nebo po druhý minimál. A co tam ekvipuje auto, alebo čo? No všechny, co mají ty auty, tak prostě s těm autem to nekdo skáču. Já bych byl naekvipovaný na ten další tento raid, hej? Těžko říct.
Však lebo kvôli čom iné by to robilo, len aby mali na ďalšie raid prichystaný haltov. Hero pavúka akurát. Heroik vec. Chce sa na toho pavúka, aby sme si mohli dáť tie runy, vieť? Tanku kúpiť. Čo na pavúka? Myslíš na draka, ne? Teda na draka, sorry. Ja by šiel skúsime toho, klidne ako Ursoca, si myslím, že by to bolo lepšie. Prama. No, Ursoca je pravda, že by to možná mohlo byť jednoduchší, no. Tak teď na sú nový typ potky, když neviem, jestli aký sú rozdielne damage pro lidi, ale môžeš si dávať dve. To levný hlavne, dáš tam si pátane a sretie to. Možná by to bolo datelný, ja neviem. To, no, ale i tohle to je datelný, že jo? To, no, jako minule sme tam mali jeden pool, ktorý bol celkem dosť slušný. No, no, bylo dobré. To sa k nejakému pool najprv musíme dostať. Mhm. Co tam řeší? Nemají healera nebo co? Možná nebo je. Ademar, ten je přede mnou s tím DPS. Asi? No. Spravím prosím tě ještě nějaké ty fotky. Ty vole, to bude drahý, kámo. Oh, ale... Počítaš, troufám. Jasné, jasné. Já už ať mám třetí rank, ty vole, ale ten třetí rank padá z vodbossa. No, ptáš? Padá tuto potku, hej? Jo. Znazak The Fiend. Pro třetí rank toho typu. Ale to asi ještě nikdo nemá, protože ten vodboz nebyl, takže. A tam je zase zvýšená šanca, že vytvorí viac ako 10 potiek. Tak kto ví, možno bude ako ďalší vorbu, ďalší týždeň. No, to by moh. Když radšej bych trinkat. User in your channel timed out. O matko, tady ještě nejsou. Jo, 5 minut, prostě. 20 máš minut na flešku. User joined your channel. User joined your channel. Tak máme menší problém. Na TS-ku koukám jenom 17 lidí, 15 tady mělo být 19, to je další problém. Někdo spadnul teď. A to je malý problém. Prvý? Nicméně, jak se jsou tady všichni díleři, aspoň na TS-ku, jsou. Máme buď to, je to momentálně situace taková, že buď to půjdeme toto na 5 healerů, anebo Ursoca na 4 healery.
Než se tu trápí na to nedostatek healingu, no, problém je v čem? Já jsem teďka tak nad tím usilovně přemýšlel, v čem je teda ten problém. Problém je v tom, že jsem Flavrovi řekl, že na pavouka nepůjde, ale na dragony bude potřeba a během 5 minut měl náhradní plán. Tudíž dneska nedorazí. Ano. Takže jakože to je healer, který nám tak Korgin má 6 na 5. To je ten 6. healer, že jo? Korgin ten si napsal omluvenku, jo, tu namáš o specu. No tak jelikož z Ursoca mi nezapadá, takže klidně to budu cípat dál. Ten tady není. Jako minimálně trénovat to půjdem, doufám. Ten šamanský šašek tady není, ten další. Ty vole, kolik lidí tady padá z toho TSK? Lala padá jen. User left your channel. User joined your channel. Čau Ursoca? Jdeme do toho. No to se teďka právě ptám, jako healerů, že jo. Akorát otázka z něj, jestliže nám spadly další dva lidi, tak jestli jako vůbec... No, to je ty dva. Lala už. Jinak máš tak to, jako za DPS tady máš Dark dorazit. Já jsem toho hodil, já jsem hodil Emiko teďka v tuto chvíli. Jsem tam dal invite. Teď si jenom ten single, ale prostě už to tam jako zná to tam. A vytočí taky dost. Jako na těch 5 healerů je to tady možný, pokud je tady nějaká možnost, aby jeden healer v nějaký určitý fázi přeběhnul z jedné strany na druhou. Co to znamená? No, když vybíhá. To by šlo jedině, kdyby se swapovali draci, tak to vychytat, aby přeběhnul. Ne, to ne, no, to neuděláš, dělat. Protože on dostane stejně stun, že jo? Protože on by šel s tím jedním drakem, takže on by si dál sbíral staky a dostal by stun potom. To neuděláš takhle. No, tam právě potřebuješ takhle, tak jeden healer tu stranu sám neutáhne, že jo? Tím pádem bych třeba začínal vpravo s Eniny, ty by šla do portálu a následně bych se nějak musel dostat na druhou stranu, kde Derahy to bude přebíhat do portálu, abych to tam utáhnul musel. A nebo do portálu ti bude běhat neustále jeden healer. Nebo tak, že prostě je tu na DPS a dáme Ursoca, že popadali legendárky, nové itemy. A myslím, že bychom ten damage už nemali. Aspoň bych, osobě věděli bychom, co tam dokážeme udělat. No, aspoň. No, jdem na to Ursoca, je to asi jednodušší varianta, než tady to vymýšlet, prostě co s tím má. No, ale zase na Ursokovi, čo? Ty zjistíš, že nemáš DPS, tak jsi tam zbytečný, že jo? To se pozná, že jo, každý si může teď dát ty potky, protože no, ještě bych jako dobral, když jste nějaký lepší DPS, jako náhradník vzít to lepší DPS na Ursoca. Máme teďka asi to nejsilnější, co můžeme mít. Teda pokud nám ty lidi teďka natočí, se tady různě točí offline natočí. A online. Lubane, to je router. A Jotun taky natočí podle mě pecky s tím šamanem. Tak Jotune, tak jdi do cementa. Jestli už je teda na TSku, Jotun. Tam som asi počul, že 5 healerov a tam treba 4, takže... Jo, dobrý, ja viem, jasne. Ach jo, ty vole, to proste... Lotky, aký si dal najvyšší Mythic plus Dungeon? 10. 10, a to bol ktorý? Valory. Mhm. Dneska na streamu měl sa skoukat. Streamoval? Darviel, no. A Darviel, já myslím, že Lotky s webkamerou, tyhle to bych koukal. Ne, Lotky by si dával pozor na pusu, kdyby věděl, že to streamuje, ne? My jsme věděli, že to streamuje. Jo, já vím. A Lotky, může si tě zajednat na nějaký deň? Levá strana nabraná, jo? Já bych řík, lebo máme šestku Vardenou a Neudarion. To tam je pro někoho. Je ne? Tak, ale tady je prostě zase nabraný cest. Do prdele, ty vole, tak aspoň čumte na to, co děláte, ty vole. Ty jsi zdal ten kokon sobě? Víte, bo to neobchádzám a normálně skočím to tak dole, tak se to vždy půjde. Defenzivka. Ne, tak jako, že to tam někdo prostě nabral celý, že jo, prostě. Tak jasné, to je vždy také. Lotke, já přijdu, pozdravím tě a první, co slyším, Že jsem nasranej, ano, jsem nasranej. To chápu. Asi umřete. Zerte na to ne, tady budem zabíjet. Samozřejmě nejsem primárně nasranej na lidi, kteří tady jsou, ale jsem primárně nasranej na lidi, kteří tady prostě nejsou, jako jo, ale to je...
Vylezte dovnitř a umřete, to, prosím vás. Na to. Jo, myslím, že sober to hned do začátku, tak někdo... Že... To tam vylezte. To je to jivej, to naučil plovat celý... Nedělej to. Jo, jako tam to půlneme samozřejmě kvůli dobíhání, ale fakt, jako jestli tam někdo zase skočí a napůluje levou a pravou stranu, tak se z toho poseru už tady. Ale lidé si nepozerají pod nohy ani na bosovi, ne to ještě na trash. Ano, je to jenom trash, že jo. Autovolk a jedem. Jde pustit baráž a hotovo. Sedí tam, máš puštěnou, jede tam, točí tam. A on mě nejde jezdat. To ten, to ten, to ten. A ho zabiju ten. Dali jsme ho, no. To jak nic. Myslím, že moc DPS do toho nešlo. Relok, ty vole, já nemůžu používat nic, mi to out of range. Ne. To ten. Ovno, nejde to, vole. User entered your channel. Lubanovi vypadlo kompletně. Naberete. Vypadá, že se napojil. Jo? Tak jo, beru to nalevo teďka, jo? Kdyby se a proč máš to ptáka, počkej. Protože stejně se tam bude dobíhat a lidi jsou natolik neinteligentní, že to stejně půlne první člověk, který poběží rovně. Já tady fakt ještě nechci vypadat při dobíhání máslo. Předtím jsme to nebrali. No, tak, minule, taky, tak... minule si zrovna pamatuju, že jsme to tam nechali, jednou jsme vypli a ty jsi byl první člověk, který s autovolkem tam vběhnul. Ano, jednou, tak jsem to udělal jednou, ale tak snad... A ještě si před... a ještě si o tom v ten raid mluvil. Asi minutu předtím. Battle. Hlavně hnedka běžte doprava. Jinak na Ursoka mám ještě tak 7 runů. Lodky. Ok, to asi budu, to neuvidíme noc. Mám... To schovej ještě za tím celisáku a až tak po prvních 3-4 půlech, pokud uvidíme, že to k něčemu je, tak to rozdávej, jinak je toho škoda. Tak jako kdyby byla jistota, že se z Ursoc půjde i zítra, tak jich nadělám 20. Na Dragoon jich 20 mám. Uvidíme, je tam to tam. Bouchl. Oj. Třeba ty Když už jsme tady u toho a řešili jsme problém s healery, jenom se zeptám spíš orientačně, ne, že bych vás do něčeho teďka akutně nutil, protože healerů, normálních standardních healerů, jako by mělo být 6, ale někdy se přehodí mysl. Enfrey a Emiko, vy máte eventuální offspec, nebo jste za ní úplně dlabali? Myšlelo do nějakých opravdu speciálních situací. Emiko tom teďka začala dělat offspec, takže na tom ještě nic moc nemá a nikdy nehealovala. Ale teďka to začíná dělat, takže bude healovat Mythiky Plus, takže si myslím, že tak za 14 dní by mohla případně zaskočit na nějaký menší. Ok, jasně, to se potřeba vidět. Enfrey, prosím tě, taky bych tě když tak poprosil, někdy do budoucna, ne teďka akutně samozřejmě, ale prostě, kdyby jsi tam třeba na to prýsa taky zkusil něco málo nahodit, kdyby jsme potřebovali prostě. Třeba nějakou holinu. Tak ono, když bys šel Enfrey healovat, tak to asi nebude tak, že půjdeš jako, že když bychom to v tom progresu, kdyby to bylo v náhru progresu, že bychom to nedali, že by to bylo, že by se to hodilo na tebe, ne? Spíš o to, aby eventuálně, když už by, protože kdybychom dneska neměli Ursoka, tak bychom tam prostě šli co dělat. Čoviny prostě. A pět healerů bychom to zkusili, no. Zkusili bychom to přesně tak. A pak by šla půlka lidí Karazan a zbytek nějaký pluska. Ano. Já třeba Karazan ještě náhodou ani prekostit, jo. No. Já si sám. Karazan je... Karazan kedy je, to no. Budeš robit? Jo, tu ne. No, asi zbývá úterý jako prostě. Nebo zítra před raidem. Něco obejdu, nějaký ty mytiky a v úterý chci odejít ten... Můžem se zítra nějak domluvit, no. Není vůbec čas, ty vole. To tam, jo. Jo, zabil jsem jeden. Zabili jsme i druhý.
že ten karazan jako se vyplatí obejít, protože tam padají dobrý věci. No, no, a hlavně tam padají hezky itemy, co se týče pasivek. No, reliky tam padají. Dobrý je si zjistit, jak si tam odemknout toho bossa dalšího. A toho bossa dalšího můžeš jít, i když to vyluxuješ? Ne. On musíš to do určitý doby stihnout nějak, vždycky máš nějakou buff na no, x jasný, minut. No jasně, ale že bych já teď šel třeba... Ne, to asi nepůjde. ...hugem a šel bych na jejich ID, z lootu měl hovno a odemkli bychom toho bossa. No jedině no, tak to se ti nejplatí časově. No. Za jak dlouho jsme to dali dneska kolbou, ne? za dvě hodiny. Chyba má. Měli jste přípravu velkou, jak jste plánovali? No, trochu jo, jenom tak jako, že já jsem se podíval na to, co dělá, kromě poslední dvou bosů. Kali taky se díval, co dělá, když jsme tak jako to šli. Kalisáku, vy jste to šli tři hoďky úplně bez přípravy, ne? My jsme přišli k bosovi, já jsem na druhém monitoru koukal na taktiku. No tak asi tak jsme to dělali my i, viď, asi. My jsme ani na taktiku nekoukali, my jsme prostě jenom přišli a... A vibe a potom se pozrali na taktiku. To ten. Tak nejhorší je tam to dobíhání, teda jako to tam posrali. No, krajde z první půlce určitě, no. Toho skrytýho bosse padá to na Marksma single target, druhý nejlepší trinket. Já vím, já jsem na to koukal, no, a ty reliky jsou peckou. Po levý straně, jo. Měli asi, ještě vezmu toho ptáka ze zhora. Tak to vem rovnou i tu chapadlu. My jsme měli asi 2,5 hodiny čistýho času, teda. Tím, že ani jsme neměli jako, měli jsme tam i člověka, co měl 855, nebo něco takovýho, že to nebylo jako nějak. My, co jsme měli, tak asi 5 minut po třetí flasce. Lovím se přes 3 hodinky. Hlavně jsme měli... Only milí grupu a Eny. No vlastně, to je byli jste vůbec ve čtvrtek, to je normál? Jo. Takže jste tam. Za hodinu jsme ho položili... 50 minut asi to bylo, no. Dost i tomu padlo, jako i legendárky padaly. Jsme se lodky nejvíc posunuli na tom mana bossovi, na tom předposledním. Protože jsme vybírali ty koule, že jo, ono nás to pak dvakrát vyplo. To jsem tam právě tehdy říkal, nevybírejte srte na to. To ne. No, ok. To musíš vybrat aspoň dvakrát, ne? No jasně, ale tam šlo spíš o to, že to bylo jako, že se to nemuselo fakt vybrat všechno prostě. No nemuselo, no. Vždycky jsme si pak vybrali každý jednu a bylo to tak akorát. No, nebyl. Jsi taky, dva taky stačili. Pohnout z týbůvky, to nejde, že tam se to lepše tankuje. Pasy dej mi res, nebo někdo mi dejte pak res. Můžeš kombat res plejtvat tady. Hups. Možná doběhnu si do stralu, tak já jsem říkal, pak mi dejte res, ale drahit. Víš, že bys byl skoro na polovině cesty, než si to řekl to, dejte mi někdo res. Tak a já se potřebuji teda dokázat mít kalenty. Tak. Tohle. No, to teda tady ještě nemáte hotový ty prequesty na ten karazan. Já nevím, kdy je na první čas. Zítra bych to viděl tak, že půjdem tak v 5-6 odejít ty mytiky. Pasy udlej prosím bránu. Jestli tady lalo dárvo. Určitě budeš ještě v práci. Počkej, v bránu? Já zkusím, jestli mi to procne, jestli udělám tu sračku. Televizi, v bránu můžeš taky. Mene, já se ještě zeptám, můžu zeptat kámoši a ten má tanka. Bude to dělat zítra taky. No tak to by bylo fajn. Tady máš bránu, kurva. Děkuji. Už je to super. Asi má... všichni to potky pre potky, ne? Rovnou. Určitě. Máte někdo jednu tuhle sračku? Máš nějakou rozbitou? A teď potky pre potky používáš furt jako teď? No, nemyslím si, že určitě teď všichni používají. Jo, musíme je používat. Musíme. Já jsem se když děláte telku moment. Tak a... Když už jsme na Mythic, to já poprosím o tom, jestli musím talenty změnit. Taky prosím 8. Ale někde se dá používat, je to že asi. Celisáku, určitě si asi jednoho healera, který bude jako víc fokusovat tanky teď, protože to není flower. Ne. Měl jsi určit flowera, měl bys to vyřešený. No, paráda. Ale Any, nebudeš nás mít v jedné grupě, jo? Budeme 1 a 3 kvůli vybírání těch sraček. Jo, já to vidím, klidu. Já tam mám značky. Já chci být jednotkem vždy.
Neoplatil se nám vácej použiť. Celis budeš... Klikněte na port akorát. Celis budeš treštit tam chvilku za 2 minuty? Jo, asi jo, jelikož budeme mít k dispozici takhle 2. Tak mě prosím tě vyhoď ještě na tu něm talentu. Už si skočíš do města, teďka půjde půl. Teleportujeme hnedka. Tak, jak to vymyslíme dál? Takže první samozřejmě bude vybírat skupina jednička, co jako to je. Celisová. Je tam ještě? Je to jedno, v jaký jste skupině teoreticky, pak je nejtý. Ne, a ještě mít jednotky. A co tím získáte? Mě by to zajímalo, děkuji. Co, strašně, co tím jste... A já jsem zvyknutá. A kdo byl zvyklý na dvojku, prosím vás? Já to jedno. Polky mě můžeš přehazovat hore, to nechceš. Já vím, elpičku můžu přehazovat, tak jo. Změň mu to v půlce potom, až dostane debal. Lotky mě hoď do pětky, prosím, jo. Jo, fasy, tebe hodím do pětky. Si tady někde stanu, ty vole, nebudu se hýbat celý. Hlavně všichni stát u toho bosse, sklívovat jenom toho druhýho, co bude přibíhat. A prostě pure damage. Nebyl tam s tím problém, s tím jenom klívem, minule náhodou. Pěl, já to vezmu, já ho budu fokusovat. On ho potom fokusoval. Mílíčka by ho měl nějaký... fokusovat, když odbíhá. Přesně když odbíhá, tak mílíčka switchnou target. Tak, dobrý. Tak já jdu oba dva na slyšet. To je nějakých 5 vteřin, většině se vrát. Kolik máme teďka item level raidu? Já se na to podívám. Exorcus raid tools. Nekupy raid inspect. 862. 871,77, což je... Kurva, komu mi to tam nečítáš, což, to debile. Což nám vstoupilo o 5 item levelů navíc. No, dobrý, to je prakticky mrtvý den. Zrovna jsem to chtěl říct do píče. OK, takže prosím vás, Bloodlust... 80? Bloodlust na půlčka, teda... Dierunku, jenom ty máš ten trinket, že jo? Tady ten... Ano. Tak určitě použij. Tady u toho bossa je totiž bugnutej a oba máme potom non-stop tu 15% redukci, nebo prostě 15. je to celkem dobrý. Dívím se stejně jako Derin. Ano, runy bychom... Protože to jako bugli jenom na tomhle bossovi. Protože máme oba dva dlouhou damage, takže se nám to u obou neustále obnovuje. Tak jo, ready check. Flašky, jídla, všichni. A runy. A nejtý, končí flaška, Arvi, elfička, Celis, Maliky, flašku, Ketun, elfička, Maliky, jídlo a ty runy samozřejmě určitě pomohou, pokud ještě máte. 1, 2 první, jo. Jedna, dva první, já už jsem koukám ve čtvrtý, dobrý. Ještě se podívejte, v jaký jste skupině, jo? Ano, já to radši řeknu. Fed, Arvid, Celis, Gumball, Darviel, Jotun, Fasi, Lala a Derahito jsou skupina číslo 1 na vybírání a Elfička, Krajt, Luban, Máslo, Emiko, Coldbone, Nate, Any a Maliky skupina číslo 2 na vybírání. Mhm. Tak to já se jenom zeptám, bylo možné, aby jako možná spíš nevybírala, jestli mám fokusovat ty tanky? Asi ke konci to bude určitě potřeba, Any. Fakt to asi jako, bohužel s tím nic neuděláme prostě. A na tu rouru asi všichni, ne, jak bossovi. Samozřejmě. Máslo, prosím tě, ten dotaz jsem neslyšel. Ano, já to připomínal by jako nějaký... Dopadne to jako na heroiku a ty z toho nedostaneš ani ráno, viď? Ano. Tak ještě, taky, pardon, ještě jeden radiček, Adam. Já to bossecí celou dobu, jo. Akorát ten, co odbíhá, tak si odběhne. Tak, jo. Bosse odtahu někam klepce, jo? Bloodlust na půl? Ano, na půl. Tam z ní máme větší gain, uvidíme jaký to bude, když takové eventuálně potom prohodíme. Zapla změnit talent, no.
Víš? Jedna, dva. Vybírá. Maliký pozor, hejpeme se, jo? Na kterou na druhý já točím? Jo. Rourety jsou zatím v pohodě. Dva, tři, pojďte. Myslíš tři, čtyři, jo? Budu odbíhat, jo? Někde fokus tanky? Jo, mám. Pojde, máme. Jedna, dvojka, připravte se na sou. Jo, Dionku, ty jsi mi to urval. Dej si defenzivky. Dej rašně ten Dionka. A ber rychle. Ber. Podbíhá, jo. Propusti. A byl zabitý? Ale zostali jsme v tom stáť. Jo, jasně. Dobrý. Bude Gaze, 3-4 připravuje souk. Pokus na tanky. Lodky. Drahy to, tupni to. Točím. Lodky od něj do věcečta. Už. Tak ty konce se bude jednička, dvojka, že jo? Jo. No, já jsem tykon dvakrát soukoval. A ty máme v klidu. A, sorry. Dobrý, dávám tam revival. Já už mám za stran chvilu, jo? Taky. Mám bose. Mám dávat nebo ne na další? Uvidíme, jak bouchne ta roura teďkom ještě. Možná to dávejte už předtím, protože ty vole, jestli nebudem vytopovaný, tak nás to zabije už. Já to dávám, jak letíme. Jo, jo, přesně. To je ideální. Jo. Bude berserk, jo? Nikdo Dejona. Pio, potřebuje Dejona. Dobrý, dal jsem kokon. Tak, 3-4 soukuje, Derahy to odbíhá, Derahy to odběhni dál. Ber. Takže jsem to měla dát, dobře. To jste neřekl. Odbíhá se daleko. Řešil se to předtím, řeší se to furt. Já jsem tady poprvý na tom Ursokovi. Ale i na Heroiku. Na Heroiku taky 100. Aha, dobře. Furt prostě 40 tardů do prdele, co nejdál. Dobrá. Tak co, Bloodlust teď chováme, nebo ne? Asi jo. To vypadá na pěkný kartář v konce. 4 minuty 12 nám to trvalo. Demiče to máme. Demiče dneska potkáme. To na to nemáme, protože má berze 5 minut. Já jsem se chtěl změnit talent, budem to čítat. Řekněme, že jsme měli minutu teďka. Je pravda, že teďka pod 30% by měli přijít pro se vás druhý potky. Jak často on odskakuje? Kolikrát, jak často vy se střídáte? Gej, z toho momentum má... Tak 40 sekund, jo. Momentum je na 50 vteřin, takže takových 45. Cože to na 45, no. Ok, takže tady to první, asi tady to první soukování bude ještě, všichni se dají prostě nějakou defenzivku. Kdo tam samozřejmě může, prostě. Máme nějak něco raid wide? Kdybychom to měli šamana, tak jo. Bohužel. Nemám a Spirit Linka je 10%, no, takže no, ale ani paladina nemáme, že jo.
Vladin má taky. Discopriest, ale... Tam mě tím moc nepomůžeš. Discopriestem, oká. Okay. Taky nic nemáš, veď, lodky. Ne. To byla damage lodky, to bylo určitě víc než 300 tisíc, ne? Aby on tam má takový to kolečko, ne? A to je 20% šance, že tě ten atak mysne jenom. Aha. To je na mě do Ursoca přímo, no. Ježiš, tady nevidím, ale čkej. Ursoku bychom mu dali 981 milionů. Já si toto... 981 milionů. Lomeno 412 je 252 sekund. Plus ten fear, co jsme tam zle dostali. No, jo. Takhle teoreticky je to málo, no, ale prakticky jako ten fear, jestli normálně nějaký fear navíc, navíc teďka na pod 30% by se měla, jo, to je důležitá věc, CDčka nedáváte na cooldown, ale první CDčka dáte samozřejmě na začátku fightu a druhý 3-minutový CDčka si necháte na 30%. Okay. Plotkou. Jo, tam protože... Tam jsou dlouhý, že jo? No, minutový, se to zkracuje třeba, tak já jsem si tak to použít. Ale prostě standardní 3-minutový CDčka, protože jde o to, že stejně 3-minutový CDčka použijeme dvakrát a potřebujeme i tu poslední fázi, co nejvíc prostě no a ten prostě si to spočítejte tak, aby vám vyšly ty další CDčka do těch 45 vteřin bloodlustu, který se hodí na 30% nebo 40%. Já nevím, jestli bych ho tam dával. Tam to potřebujeme sjet co nejrychleji z lodky, tam to... Po těch 30% to fakt potřebuje si co nejrychleji, já bych tam schoval ten bloodlust. Na začátku tady z toho máme největší gain na začátku. To jo, jenže tam tě dva charge tě zabijou raid, že? Zabít maximálně na dva charge, třetí charge nás tam vymrdá. Ne, to není to, je... Já máslo mám vykauru na ten ring, jaký ty myslím pošlu? Teda jako. Mě pošlu, ale... A jak tím mám poslat? No, má, počkej, dáš numer, ukážeš na ní. Oka, shiftem. necháme. A počkej, teď neposílí nic, jo. Necháme tam bloodlust na těch 30%, ale... Hlavně Arvi nám to tam potáhne, že jo? Na těch 30% s bloodlustem a s tím Shadow Priestským executem. On i Maliky tam má už taky teďka. Arvi a Maliky, kdo má ještě z vás execute? Zdochnu? No, můžeš, Krejde. Děkuju. Tak jo, Radiček, takže bloodlust krajde jídlo, bloodlust se teda nedává. Víte, co jsi mi to poslal? No, poslal jsem to dobře, ne? Nějaký empatyon. Jo, ono to také poslal. Vždycky se kolem tebe rozsvítí takový fire, kdy to máš zmačknout. No, vidíš něco přes ty výkavory vůbec, ty. Já mám jednu. A tak to je na cooldown se to jede, ne? Mačka. Takže to má mačka každých 30 vteřin, že prostě ti to jinak... No tak to já to mám udělaný jinak, tak to já to mám hezčí, já to mám normálně obrázek. Ale děkuju. Mám to na ty dronovi? No, asi jo, asi nám to pomůže. A to neudělá takovou damage se. No tak proč to nevyužít? Dostáváme tady rozhodně větší kartáč, než u těch draků. A to musím dát tady to. Je k ničemu ten trinket na blízko. Runy to je samozřejmě druhá věc. Ok, Rediček. Kolik stojí satyr? Ta 8k asi zhruba. Já myslel jsem na surky, 12 nebo 15? Podle toho, kdy to máš, jo. No, asi všichni mají dobrý, lepší enchant, ne? Za 12. Dej mi to, tak ti to udělám. Já ho nepotřebuji, Emiko potřebuje, tak ti dá surky. Tak mi to jedno. Brat, jestli máš 5 modrých krystalů. Jo, protože... ježiš, to mám milion. Modrých moc nemám. Tak jo, půl. Počkej, nic je ten. Taká, ruším. Jo, už to máme. Klid. Tak dávám půl.
myslíš? Oh gosh. Kousek se posouváme, jo, tak koukej. Tady ten charge dává vždycky stejně, mi přijde, není ovlivněný tím toho zvýšením damage. To zvýšení damage je jenom na roaring cacophony, ne na charge. Ne. Trojka, čtyřka potom na tom, jo? Na charge. Já je to dát? Hrajte mu res okamžitej. Ty jo, ty ruku. Fakt mi to dát, dejom kadenka. To jsem já podělal. Dobrý, jedem. Tak, jednička, dvojka půjde na souk. Zase jo, se dělá prdel, ne? To či máš teď, jo? Jsem předtím, ne to. Jasně. Pohodně to. Je to něco do Dayona? Je tam tam nějaký ty? Dám. Tak 3-4 bude soukovat. To bude snadno. Kromě Lubana. Proč kromě mě? Já nic. Jdi dál, který jde, co nejdál. Drahý to? Šult vol mám. Já mám anděla. Takhle se nám bude. Ško tady vytočím. Jednička, dvojka, připraví se na souk. Ježiš, ty. Je ona někdo? Mám hymnu. 3-4 bude soukovat. Já budu začít, jo? Hym? ...30%, jo, boss? Dej ta bloodlust. Druhý potky. Dávám revival. Jsem neslyšel, jsem pozdě, jak jsi to řekl. Pardy, Ronku. A potom gaze. Jednička, dvojka, soukuje. Dávám anděla. Tak musíte zatočit do středu. Anděla. Jo, jdu do středu. Ten neutíkej. A ty vole, to bylo na hovno tady to bylo přes nás moc. Točím tam kolku. A. Pojďme to zkusit. Dejte mi res. Dejte res ty runovej, dejte res okamžitě a já jsem down. Prdele. Lalalalalalalalala, to dáme, ale. Jo, je to datelný. To datelný jako na pohodu. Jo. Ale co to je tady tohle, jako oni se zvedají ti medvědi a bouchají? Ano, to je ten roar vždycky. To je ten zvýšený damage, víš. To nádherně, ten... Jsem to neotankoval. Zabil mě ten. A to se stane, když jako kdyby dojde kolco, nebo?
No oni ty medvědi tady furt, na mě furt lezou. Ty medvědi, co se tam vždycky zvednou, to je i na heroiku. Prostě on tím, ten rouru se zvedá, ty mi vždycky v okolo živýho medvěda, který tam takhle vlastně v tom koláči je, víš? S tím, že po každý rouře tam nechá dalšího, že? No ale my jsme vlastně v té zatáčce, protože se tam nefokusnul ten medvěd. Ne, ale třeba nás... No kvůli tomu jsme dostali fír, že jo, protože my jsme ho tam mílíčka dodělávali, ale on nám hodil sračku a než jsme z ní vyběhli, tak jsme 6-7 lidí dostalo fír, že? Jinak jsme to docvakli. Jo. To možná... No, pojďte tráme. Jako tanci jsme umřeli. No to vím, ale jako kdyby těch 6-7 lidí tam neběhalo 10 vteřin ve fíru, že jo, a ještě ve sračkách a nechcípli v tom, tak jsme to dali, že? Musíme to ještě pomalej s ním hýbat, no. Ale tam jako, bylo tam někde moc, někde to bylo moc pohnutý. No, pojďme, máme to hodinu. To nebude náhodou dávat runy? LDPS kombinace. Runy se dávají, ne? No ale ty... Verze... Tady ty se dali už. Versa runy jsou rozdaný. Jo, aha, tak to... Pokud chceš, můžu ti dát na 325 agility tu runu. Nemáš arvy, protože nic netočíš. Já nemám, protože já ji nepotřebuju. Přesně, my je potřebujeme asi. Ty nemáš, protože ty točíš i bez toho. Kdo je dostal ty runy? Gumball, Luban, Jotun, Eni, Celis, Gerun, Lotky. Nebo si jít koupit na za 1000 gold. Jako radši bych o těch špatňácích nezval, když jsem normálně to vyžoval. Normálně to běžte koupit. Normálně to běžte koupit, někdo to tam nakupte a zaplatí si to. Když za 1000, tak to normálně nakupte. Jestli to někdo má, tak šup. Zas počítejte s tím, že pokud se to dneska zabije a půjdou se dragůni, tak už tam žádný runy nebudou moci být equipnutý a těch mám připravených 20 na dragony. To je portál do Grimaru, já klidně půjdu koupit. No, normálně to kup. Každému pak dejte to celé. Pokud tam stojí 1000, jestli to stojí. Já se podívám, kde mi portál do Grimaru. To ne? Co? Vidíte ty lagy? Co má? Já nemám žádnou lagy. Teď se svůj dvě... To bylo těsný. A na Ursoca tady, jako kdokoliv bude chtít, tak mi přineste tenhle materiál. Na Ursoca jsou jenom 3 a jedna stojí. Tak jim to posuní, a ti lidi, co chtějí, tak můžu jít dodala, můžu koupit za... Ne. A co to stojí celý sáku? Na Ursoca jsou hele, v té době, co to jde kupovat za materiál, tak netuším, ale když přineseš ten materiál, tak já ti to vydělám. No, teď se to rozvíme. Jako ty rouze diamanty, těch mám 600, na celý žíčko. Já vím, co jsi za materiál. Rozit pigmenty, těch mám 600, ty selou pigmenty. Tohle selou pigment. 6 na 1 potřebu. 10 jich stojí 2000 asi. Jdou kupovat za ty píčoviny, za... Ne, může si koupit kytky a může je rozdělat. Který? Ne. Aké kvety potřebuješ? Všechny, ale nejvíc teda jedu z Dreamleaf a Etru. Jakou? Dreamlife, no. Nebo a, ten Etril. Tak těch mám zrovna kotel a ty jsou mi úplně k hovnu, tím můžu dát všechny klidně. Těch mám nějakých... Kup to fíj, hoci, já mám škrize. Ono nemusíte čekat na žádný draky, 500 a 300, tě klidně dám všechny. Tady s tím. Na draky budem, až tohle bude zabitý. Hlavně draci jsou zabitý i bez runy teda, zabitelný i bez runy. Tak, jsem to taky dodat ještě. Tak já jsem to mohl koupit, já jsem takže jako nic nešetřit někam, na něco na půl. Já dělám ty kytky, jo? Ty budete mít volnou tu jednu. Já hovoril, že 3000 stojí jedna, nemá slo. No to jo, ale pak ten matroš, co chtěl celis, tak 2000 stojí 10 těch matrošů. Okay. Jenomže já už jsem se odportnul, takže si ho nekoupím, já mám. Ale vidí už to tady celisák dělá, vyrábí. Jo, dobře. Chceli jsem ti potom taky dám nějaký kytky. Já potřebuji lok. Hello. Já jsem vypnul to lok po moment. Kolik měl teďka ten boss? 10%? Ani ne. 9. 9. 8 dokonce snad. 9. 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 9
To je to, co jsem říkal, těch 5-6 DPS, kdybychom tam nebyli ve fíru a nechcípli tam v těch koláčích, tak to bylo možná i datelné. No, tak ono ten charger nebyl trošku... Ne, to byla moje chyba, jsem mluvil. My jsme tam už toho bose, já jsem chcípnul v tom charge, protože jsem toho bose se snažil jakoby vytáhnout z toho koláče. Já vím, že on nevybíhal za ním ten malý ad, za ním neběžel, víš? Tam by si už mohl skoro ťahat, jakože nedokončí to kolečko, ale už... Tam, to byla improvizace, že jsme došli k tomu kolečku, víš, prostě to bylo takový jako... Takže to nebylo, to nebylo připravený. Sedm jsem jich rozdal, dal. Čiže v podstatě by se dalo, že pokračovat také nutné kolečko dále, hej? Akože nejspojí to dokopy, lebo tam to tak blbne, že víš, tak potom šrajgom ísť. Pokusíme se to tahat pomalej, my jsme to teďka možná tahali trošku moc. Netěhal si to úplně pomalej, já jsem to často musel damageovat z toho fialového, aby jsem za miličko mohl damageovat. Jo, to já taky no. Ale tak to je vždycky. Ano, však ano. A to vám moc nedává, že jo, to v tom, když ne, to stojíte. Ne, to ne, len to pípa se celou obrazovkou zprostě. Já jsem měl aktivitu 100%. Důležitý je si hlídat, aby si v tom nestál, když jde charge, no. To a keď dám roar. Ten nebyl. Alebo jo, to pí, no, to no, asi 100%, mě to ukazuje 99,7. Já už slítat nemůžu, já už jsem na 100%. Jo, 142 560 to dává každou sekundu. Ale ta oka, tak to, vzhledem tomu, že jste nahodkovaný a tak dále, to není asi takový nejzávažnější. Tak hlavně v tom stojíš třeba 1-2 tiky, jako víc to nesmí. No, kolik mám hýlit? Ok, takže mám jich, celkem jich bude 18. To znamená, dva lidi nedostanou, víc kytek už nemám. Tak já můžu jít do další, jestli chceš. Tak je koupíme. Nějaký lidi už tak máme, už ne. Jenom, pojďme tam. Nějaký lidi už mají, ne? Však lidi už některý mají, ne? No ale i s těma, za těch sedmi, jo, který jsem to, tak jich mám 11 teďko. Tak healerovi nepotřebuji. Tak nepotřebuji mít dva lidi, nebudou mít, ne, to není takový. No a pak to botu nedáš. A pak budeme nedávat. Já to nepotřebuju, tak víčíte. Každý to potřebuje. Tak si stupněte do řady. Dejte to i healerům, protože samozřejmě ono... Tak řekni to... dva lidi, kteří to nedostanou. Tak já jdu pro to, že tam nepotnete. Koupíme tam si hlas. Je, nebo no, prostě, no, hele, ten materiál jde koupit ty kitky. Však já doplně. Udějte ale já tě klidně vyměním za ty Sargerasy. A jaký chceš kitky celý? Mám malý kitky, který bych tam... Všechno to bezničit. No, Etrio, Dreamleaf, nebo jestli máš ty Iseralen seedy. A z toho to moc nebývá. Posníme to ještě. Proč ti neudělá trade? Protože jsem tradoval. A ty lehce, že? Ty chci do, mám 3 stacky. 4. A těch koupím, nevím, 20 stacků stačí? Tak, já se nechám. A chceš nějaký ještě jiný kutky, kromě těch a ty jo? Nemusíš už nic. Asi toľko. Kolik to stojí v té aukci? Ale já to kupu za Belorosa, já se jich mám 500. Takže Fasi ho nechtěl, tebe přeskočím. Čata. A já to mám mať? Všichni. A to mám dát na začátku? No to máš použít. Jedno IDčko to máš. To je počkej, si můžeš dať už. Ještě raz, já jsem, mě to... Prostě si to daj. Hněď teraz, čul. Nemeškej, nečekej na nic, šup to tam. Já jsem mala plný bagel. Takže mi to nedošlo. Potom. Pomáčku. Ještě musíš tu podku jednou. Na čo sa ti zdá viac efektívne, tá podka od dvora, alebo tá statová? To záleží na kláse. Ano. A predikačka si myslím. Pro vás bude asi lepší ten old war, ne? Old war každopádne, tam tá statová sa bere na to, na AOEčko. Na single target je lepší ten old war. Mně za cementa vychází, bych řekl líp jako ta minutová, no, protože... Mně taky ta minutová určitě za destru. Já to mám celý v oprokách a když mi to neprokne na ten old war, tak je to vohovic. To je zada. To satová je dobrá pro Beastmast. Albert, ty trady, nejtý. Zajdníme nejdřív, to jsem řekl. Velubane, to bude ten old war udělá jak svině, to? Co jsi říkal? Ten old war dělá docela hodně.
4,6 mega mu udělal. Ne, to, jak, to je? To je jak tankovi. To je dokonce jde. Jak u mě tank, to je 4,2 mega. Jak vám to dělá 4,2 mega, je dobrý docela za tanka. Jirku, ty máš jaký to flašky, teda potky? Drenor, tak taky Old Warry, čekat. Je tu ještě někdo, kdo to nedostal? Ty. A všichni to použijte. Co ti dá? Nebo Derune, máš něco, když dostaneš 2500 agility na minutu? Na piču. No pro mě verze lepší. Ale já skočím koupit tyhle, ještě. Jestli by ti třeba nepomohli. Já skočím ještě koupit. Asi ne. Ono to možná zvedne i staminu, ne? Jak já něco vyrobím. Víte, zvedá to i staminu, ta minutová potřeba. Jo, taky staminu. Ano. Jo. Tak by možná pro tanky bylo lepší. Staminu a strength nebo agi. Ne, my potřebujeme prostě taky, jako my musíme všichni na damage. Nemůžeme se tady prostě, i tanci prostě musíme... A portion of prolonged power ti dvihne naraz i staminu, i strength. Dokonce je agilitu a intelekt, budeš o tuto chvíli chytřejší. Yes, to jsem vždycky chtěl, být chytrý varior. Nikdo to chce? Možná by si to občas hodilo. Já jich mám 20. No, tak koupila nějaký old vary, oni stojí, už jsou levnoučký, tyjo. No, levnoučký, 300. Tak je to ještě někdo do tu runu nemá? Jsi v aukci ještě? Jo, jsem ještě v aukci. Ještě něco? No, já bych, že bys mi koupil ty dva gemy, dva enchanty. Asi ty máš tu runu. Enchanty ti můžu udělat. Jo. Jaké chceš gemy? Na Ursoca. 150 crit. Jo, bohužel. Pojď si tady dodat. A enchant chceš taky crit? No, enchanty bych potřeboval na ringy dvakrát. Tak ten ti můžu udělat já zase. Říkám, tak můžu udělat. No, ok, takže já jsem to znamená. A u mě ne? Ten gem 200 intelektů? Tam co poslal, tam aj od tý podsece na enchant, to je dobrý. Na koho jsem to dal? Na enchant, co má na. Nikdo to nemá enchanty třeba, ty největší? Je tam odkaz jedna obrana. Já nemám taky největší. Proto jsme to nedali. No, ty máš peněz fasy. Ty se tady prostě postupně přiznáváš k takovým hodinu. Kolik máš peněz fasy, jsi říkal, kolik máš 2 miliony? Jo, mám slovo, přesně jak jsem říkal. Nemám 2 miliony. Kolik máš? Jdeme back. Jsi hrozný židák, ty vole. Tam kupu za 2000, ne? On si tím se chystá vykladať kupelnu. Na zlaté kachličky. Čekám, že budu mít z mytiku, že jo? I tam je na takový louci vole. Ty vole, no, já jsem toho mít nebude. 840, to tam spal. Jo, taky no. Aspoň ten back. Já mám taky satyra na 845. A pak tady vlečem takovou kouli, ty vole. Jo, jenomže nejhorší, že nemám topový enchanty a podívejte se, kde jsem ve skladě. Tak podívej se, taky to mají legendární. No, nevím, seš osmý healer, vole, tak nevím. Okay, tak já zaberu s tím drain lifem trošku. Ty už to máš vytalentované. Vidíte toho variora, 240 000 HPS. Odkýrač si... No, to je smutný, když máš větší HPS než DPS. Tak to jsou ty Old Warry, že? Tak zjistil, že první v DPSku nebude, tak se snaží aspoň z Youngu. Okej, okay, tak Reddyček. Derunek, ten je v pohodě, 150 000 DPS, 112 000 HPS. Elfičko, alebo ne, lepší Old War, ten na vás, no. To říkali, no, čo hovorím. Tak Eny ještě, runy, je tam rozdíl kdokoliv 3 000. Máte runy, nahoďte runy. Chcete někdo tuhle tu ještě? Ty kamínky fasudě, prosím. To mám, no. To já nemám, třeba tady ty už nemám. Chceš? Arvi, tak mě trení, já ti dám. Chceš? Používat maslo jenom tam, kde vyloženě jde o to, abychom to DPS jako to... Arvi, ty seš caster, to by je Old War. Deadly Grace, Arvi. Old War si myslím, že to by nepojede. Protože your melee attacks and abilities echuje. Ale Arvi mlatí stavkou, že jo, když se vodí na to DPSko. Děkuju. Když si s tou stavkou udělá 300 000 DPS, jako uděláme. Tak to je prvé, kdyby začal používat spely, čo? Tak jo, hele, jdem. Arvi teda, jestli chceš vyzkoušet, tak můžu dát tu druhou. Ne. To je brutálně spadne. Já tam má z 1 satyra 3% damage. Soustředíme se. Ještě, že ty runy nejdou. Ale vypnout. Tak jednička, dvojka soukuje.
Prejde. Budeme se posouvat, jo? Per? Pardon. Žím. Eny utíkej, 3-4 soukuje. Jednička, dvojka bude soukovat, otočte to. Drahy to. Andělo? Noir stand. Co to mám dělo? Drahy to soukuje. Běží, drahy to, utíkej. Utíkej. 3-4 soukuje. Ještě dál, utíkej. Dobrý. Jednička, dvojka bude soukovat. Odešte tanky, potřebuji pít. Dobrý. Na za 20. Lady, za nás. Lodky mám dělat. Ale krasně ta lalu. To půjde. Už mám tu, jo, Trankvil. Když tak na další. Jdu na kokon. Tři, čtyři bude soukovat. Bloodlust bude na chvilku. Dejte tam ten Bloodlust, už ho tam dejte. Tady potom, no. Trankvilka 5. V pohodě, my máme nejty teďka. Pau. Nejty točí. Já pak dám hymnu. Nemáte ref. Prostě toho. Proč? Ne. Proč ty več... Potřebuji dát potom ty runa, ale to nejde snem. Kurva. 25 sekund. Budu točit já potom. Já teďka budu dostat na strašný kartáč, ale neskutečný. Já už točím teďka. Teďka, no, jsem dal. Tapnu jsem to, 7 sekund obstřed. Už jedno, ne? To tankuju prostě, no. Kuda. Tak. To byla píčovina tady, to já nevím. To... A co se stalo? Dierumrek dostal 2 staky, ale bylo to divný, že jsem... Aspoň jsem si jistý, že jsem taunt mačkal, ale asi jsem to netauntnul, nebo nevím, jestli jsme se přetauntli vzájemně, to něco prostě něco takového. Fail taunt. Pravděpodobně z mý strany teda. Teraz už nebude fail a bude to dobré. Lodky ty vole. Možná když už pak se blížím k těm 30%, tak nereslíte to jedno DPS, potřebujeme toho tanka, aby žil prostě. Tak tam radši schovejte jeden res, ať je vždycky ready ono, na toho tanka. Ono, tady to by se nestalo, kdyby jsem... Ano, ale radši to tam necháme, co ty na to. To DPS potřebujeme, prostě potřebujeme, jako jedeme na limit. Tam by nemělo dojít k té smrti, já nevím, na co umřela Lala teda.
Já jsem odběhla s Gejzom a prostě já taky, to zabilo. Já taky odběhl Gejzom a dostal jsem prostě IKáčko na ten odběh. To odběhli málo daleko. Endemic se prostě snižuje. Já jsem nebyl v range ani bossa, abych na něj dostřelil. No. Ten byl 40 jardů od něj, určitě. Tak málo lidí se tam potom postavilo. Záleží, že zabil ten charge, nebo ten jo, zabilo to, já jsem stál za 40 jardů. Máslo, ta Lala odbíhala, že měla 90% HPček, dostala trampling slamu. Ona měla vybírat, jaké moje grupa, takže pak, mě a pak dostala barreling, a pak dostala barreling impact. Ten slam to je standardní číslo, ale ten impact je 1,8 mega. To je hodně. Vemte si ty lentilky, na závěr tam to určitě potřeba. A máslo dostal 1,8 milionů z barreling impactu. 522 asi to projelo prostě jenom nějaký lidi v okrajově, nebo prostě je to... Barreling impact je málo lidí, no. A já si to nemohla chybať, když jsem mala vybrat vlastně s vámi, ale... Ne, ale Lala dostala 1,35 milionů z barelik impactu. Ta dostala hodně z toho druhého, ne? Trampling slamu. 700 dostala z toho, no. A neměla full HPčka, měla 90%, když odbíhala. Na defenzivky na to pro jistotu, no. No, říkám, máte tam i ty lentilky, že jo, tak... Tam v té fázi, když nejste full, tak si tam tu lentilku použijte. Já použil na první gaze, prostě použiju defenzivku, abych ušetřil healerům práci, tak nevím. Ty první jsou nejjednodušší. Máslo, měl si zdát Feign Dead, vole, máš na to legendárku, vyhealovalo by tě to za 20%, byl bys fajn. To používám, tyve, to používám pokaždý, když dostanu pecku. To má v rotaci máslo. Máslo má Feign Dead v rotaci, super. Vypadá to dobře, tak to proč ne? Pohealovat se o 20%. Tak elfička. Jo. Oka. Jo. Cool. Značka špatnou podku. Jedna, dva se připraví na souk, budeme se posouvat. Tři, čtyři bude soukovat. Tady ne, já soukujem. Jedna, dva bude soukovat. Au. Dobře. Mám last stand, jo? Přišlo. The fuck. 3-4 bude soukovat.
Jste tam kill? Děrunu dávám kokona. Ty nás to minulo, ty vole. Kdo jsem byl asi já. Dejte tam jeden res. Tak, 1-2 bude soukovat. A nevím, jestli nám to takhle vyjde s tím DPSkem, uvidíme, no. Teď už nevím. Hlavu vzoru vyjde. Toko, revival. Držím tanky, jo. Nehrujte si to. Od nás nebude. Čas, ne. Už mám, jo? Ne. Ne, čas. Na příští, no. Zatočím teďka už. Okay. 3-4 bude soukovat. Drahy to udíkej. No i ty pak to tam hodí. Bloodlust. Preferujeme. Dejona. Mám. 1-2 se připraví na souk. Ty vole, Dirunek dostal 2 staky. Dej, resněte ho. Okamžitě. Někdo odbíhejte. Pivterin. Instantní res na Diruna. Teď. Ale dostal ho, než jsem umřela. Dobré. Ne, šikovné. Točím tranquilu. Tip. Točil znovu. Tanku, ne. Zase ne. A jedno DPSko nám tam nemůže umřít. A... Byla moje chyba. To je nějakých 50 milionů damage tam chybilo tady v tom a pak... Pak už nám chybí jenom 50. A tady na to poslední odbíhání musí být prostě defensivky. Kdo bude mít to poslední... Hlídej na to tam, prosím vás, asi celisáků nebo prostě nějaký healer, prostě máte to asi nejvíc ve voku, prostě na to musí být defensivky, prostě. Používáte ten Bloodlust tam v tu chvíli na nějaký dohýlování healeři, jakoby, nebo... Samozřejmě. Protože my to tam vždycky máme načasování, že to tam je načasování, znamená, když to všechny tam rozkopne, že jo, někam. To dáme až po tom odbíhání, jako, asi možná, aspoň se to líp dohýlujeme. Až to bouchne, tak jak se vrátí, tak to tam prostě hodit, my si to přesto dohýlujeme, tam se nemusí dávat ani lepší dál. Pro ty DPS, asi to je maličko asi, ale on třeba zase něco málo. A jak to má ty kouzový tankově? Co se tam dává. Proč jsi byl překvapený, že dostal 2 staky? Protože jsem ten taunt mačkal. To se stává nějak často. Slavý taunt. Máš hitcap? Ne, nemám. Já ti to budu střelovat ještě lotky, ty vole. No jistě. Ještě se pozřečíme, že DFK většiná ho to nedostáváš kritikali. Máte ještě někdo tu runu? Já už jsem všechny zdělal. Jo, jdem teď. Dobře, jsi vzala kolik? Tankyšen. Já ještě mám jednu. Já mám taky ještě asi 5 nebo kolik. Těch run, jak mám 60. Ty odcházíš každý týden všechny lefora, viď? Ne, já chodím lefora jenom, když mi to hodí bonus a RHCčko chodím tak jenom, když mi to dá bonus. Tak. No, to máte z toho co teda, no. Takže asi já lefora obcházím poctivě a to skvělý. Elfička jídlo. Je to taky jídlo. Já fakt jenom ve chvíli, kdy jde o DPSko, jako nějak brutálně. Tak oni z bonusu dostavajte domů. Potřeba ještě minutu počkat, já jsem se uklik, já jsem se mačknul cooldown. No, taky. Ale Darve občas tam bývá. Jako jo, fůr, tak RHC. RHC hodně má, ale právě v té časy, co jsem tady já. Já se to vždycky logu prostě za to, co mi to vyhodí bonus. Tam máš 1500 APček za další, 1500 APček za bonus, z baglu ti něco padá, runy ti padají. Na konci Draenoru jsem to viděl celkem často pro DPSka. Ale do té doby ne.
25 vteřin. Jdeme to dať? Tak já se jdu vecko. Já jsem dáš půl 25. Těsně před plenicí se začne chodit na zále. Do té doby se tady vždycky kecá. Já jsem se uklik, ty vole, mám odpal na kléčku, ty vole. Na kvečku mám spel na prežitie, tzv. Death Strike. Na kvečku mám Strafe Left. Jo, nám jako tankům, ta prostě ten Old War dává strašný kotel, víc než DPS kam. Já mám 5 mega a Dirunek má 4,5. Já mám 6 mega. A stále nemá skoro nič. Ok, Gumball má 5,17 ještě. Minulý půl mi to dalo 6. A mě by to teďka taky dalo víc. Že jsem si ho odmáčk blbě. Já jsem to použil blbě. Já teď taky, no. Použít líp, jako. Máš mu moc brzo. Kolik mu zbývalo HPček? 100 mega. Víte, že 120. Mě to datelně práce nesmílo chyba, no. Stále menej, jak napríklad padne. Prvý post na plus 10 valory, že jo? Ano, půl... Ano, plus 10 valory, 200 milionů první boss, have fun. Last stand. Lajš. Tři čtyři se připraví na souk. Nejdi, díkej. Si ho vytáhnu tady víc nahoru. Jen víc doprava, jakoby? Dva mrtví. Tak co to mi povězíte? Netrefilo to všechno. Jdete tam rest, se trefilo málo lidí, no. Málo, spíš nikoho. A, tak to je vibe, koukám. To je stejně. Málo lidí zabíjalo toho hada. Ale o to nešlo, a to odbíhání, prostě na to odbíhání umřeli 3 lidi. Tak umřeme, vylezte do sraček, jich někdo. Musíte to odtavit. Stakujte prostě na tu značku, no. Jakože, ináč je pravda, že dosť ľudia sú tam rozlezení. Tá značka tam není na srandu pre tých. Ja som stala presne na grupe, ja zomrala som. Jakmile lidi byl prostě nastakovaný, no tak je to fail toho druhýho, že jo, co na ní je ten charge. Áno. Ty. A tak jako fialová a oranžová marka, to jsou takové barvy, které se tady při ničem nerozdávají, takže fakt prostě orientovat se tak, jak stojí boss a jak je ta marka. Nic víc. Tady budeš mít tu zónu runu nějakou ještě navíc. Jednu aspoň.
Tak jo, Redyček. Dávejte se, dárhej to jídlo a ty runy, eventuálně zase Adem. A flaška končí Drahitovi a Dirunovi. Jsem tu. Tak jo, půl. Žlutá je orientační, upozorňuji, jo? Teďka jsem ji tam dal. Budem se posouvat, tu ne... Já pokusil jsem se, ale... To o matko! To je máslo, klidně. Přijelo no. To emiko navíc, jo? No tak to tam šlo tak blbě na stranu, tak... Přijel jsem většinu, ne? Přijel jsi všechny v pohodě, akorát jo. Emiko má debuff navíc, jakoby, tak si tam stoupneš ty, jelikož ty ho nemáš. Jo, provodíme se. Easy. Nemusíme volat hnedka matky. Tak mě to přišlo to zelo nikoho úplně jako navíc, no tak. Třeba když má to velký DPS, tak za něj damageovala matka zrovna, tak možná jí volá, aby ho vytáhla trošku. Třetí čtvrtá souku, jo. Budu točit příště, jo? Jedu lodky akorát. Jedna, dva se připraví na souk. Toho medvědí doraž, to je dobrý. Last stand. Tři, čtyři bude soukovat. Máte tu Adel. Kolbon, já ten to ví. Drahý to vytoš to? Ten AT je skoro full ještě, jo, zober to na ně. Přišně to na ně normálně. Už to začínal kástit. Shield wall. Zapal jsem se kodan. Jo. Jedna, dva bude soukovat. Jdu tanky. Až v revival. Jo. Fokusu lodkého. Jo, fokusu to. Per. Můžem? Tak, 3-4 soukuje. No pak jemnu. Pěkně pořádně dozadu a to všechno kratice nejvící. Pryč, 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 pryč. Ty vole. Tady to musí být, tady předtím to musí být dohealovaný. Tak a mám se být ten modlas opravdu před tím chargem. Jestli to není, na to není žádný cooldown. 1,8 mega impact. Já se neresuju, to je zbytečný, jo. To, o, tam opravdu musí to být vyhýlovaný předtím. Ten bloodlust musí být opravdu kousek předtím, ať je ten raid opravdu... Nestalo tam náhodou málo lidí.
Ne, ne, ne. On takhle nepřijelo to málo lidí. Já jsem dostal tím impactem za 0,700, takže to nebylo dohealované spíš. Nebylo, bylo to tak celý rejt 80. To ještě do momentu tady koukám. 80 až 90%, no. To je vlastně náhodě dělám, co? Já si běžně dávám. Bezumím. Nechce své svoje. Já jsem měla tranquilu asi za 5 vteřin, takže. ona ti tam vychází jako po, ale ten bladla se musí dát před tady tím, než odběhne, ať to stihnete dohýlovat tam prostě ten raid celý. Takhle jsem to myslel, víš? Tam jde o to, že prostě v podstatě ten raid není dohýlovaný, nebyl dohýlovaný na 100% a ty overkilly prostě, já nevím, kolik byly overkilly, to už neukazuje, myslím, ale... Jde najíst, to je šup znovu. Barreling impact. 1,7, kolik jsi dostal koulbů na overkill? No už se to nepamatuju. Pojď do kombatu. No, to ještě bude. 7000. Krajc dostal. Já jsem chcípl jako tak nějak podobně, ten overkill. Po tom hlubačku tak jsem dostal fokus na maky. Tak do hýlo, dobrý, jdeme, ne? Přesně. Tam je ten bladla teda kousek dřív. Já jsem dostal co? Já jsem stál blbě, nebo co? Ne, taky, vy jste všichni měli to samý. Nás to tam přejelo, pak to vybudlo na konci a dohromady prostě tohle to nás zabilo, protože to nebylo úplně to na 100%. Jako tam, to... Byl ty lidi, měli jste... Musíme tam dát ten bladla, prostě jsme takhle... Měli jste zhruba 90% HPček. Elfičko? Obnoste si flašky asi. To... Máslo a nejtý, akorát vám končí flaška. Už jsem obnovil. Cool. Víš? Nemůžu točit. Další. Podnesu. Tak 3-4 bude soukovat. Tak, 1, 2. Je to od kvěfolku? Last hand. Což je to povolné. Jo. Třeba 4 bude soukovat. Má anděl jde. Točím tak chvilku.
Jedna, dva bude soukovat. No. Dám koukám. Dám revival. Mám jo, na příští. Okay. Blíží se ta... Fotky, jo. Se ta... 6%. Tak, dohýlujte to. Dejte tam bladla sklidí na to dohýlování. Už ho tam dejte. Ať to tam je. Teď ho nebylo potřeba, no, jsem byl full. Luba ne, Luba ne. Tak to bude. Prostě v píče, vole. Dejte tam res nejtý, res nejtý. Jo. Mám hymnu, za chvilku. Diana, mám hymnu, že? Potom... Čekej. Jednička dvojka soukuje, toč hymnu, Lady to TK. Defenzivky, defenzivky. Točím. Image jo, ještě. Je nás málo naživu na ty rory už teďka. Tam na to musí být defenzivky, tam ten. Kolik jich nemáme, že jo? Ne, ne, teď nás lodky nezabil čáč, zabil nás Rora. Ne, já myslel jako tam na ten, jak podbíhali, protože tam na to umřeli ten lidi čáč, nějaký. Ten čáč to zabilo lidi. Ne, ten čáč tam rozmrdil půlku toho. Tam musí být defenzivky prostě, tam musíte mít vlastně defenzivky. To nebylo v defenzivce. Ale to bylo, kdyby jsi tam dal svoji defenzivku, to tak nechci. Já jsem nechci, já jsem chcípnul až teďka. No tak kdokoliv jiný. Prostě bylo to odezem. Luban tam s tím naběh, odběh na píču. No, Luban s tím čekal, že jo. Ale to nás nezabilo. Ale tam... Ale špatně ta... se to dohýluje, že ten raid pak, když je rozmrdaný celý. A máš ten další čas, až po Lubanovi to zabilo. Ne, před Lubanem to bylo tam. Tři. Tam to prostě lidi vyplou úplně na minutu, prosím vás, nepleťte si dvě věci. To, ta damage, to čím dál člověk odběhne, tím redukuje svůj damage taken. Ta damage do raidu není redukovaná vzdáleností toho, jak ten člověk odběhne. Pozor, to jsou dvě věci, proto tam musí být defenzivky. Všechny. Ano, věcko. Ale ta defenzivka nebyla na ten Lubanov charge, ale na ten další. Mala být. Jo. Ne, na ten Lubanov charge měla být defenzivka. Ne, na ten další. A však to máš dvě grupy. No hej, len ide o to, že my sme tak grupa, co soukuje, by si měla dát defenzivku, protože jí to přejede a dostane těch asi 200-300 tisíc navíc a to dělá ten rozdíl, ta defenzivka. Přesně tak, tam umřelo 5 lidí a proto už nebylo na soukování tam tý další sračky. Na Lubanov čár nezomrelo 5 lidí. 3 na Lubanov. Nebo 2. Máslo nejdý a někdo. Nejdý jedině. Ne, máslo nejdý. Tam bylo víc lidí. Máslo nejdý umřeli na ten Lubanov čár, čo nemyslíš. No, okej. Okay. Ten charge... Když soukuješ charge, musíš mít defenzivku. V tom Ten první fakt ne, ten druhý. Ten ve čase 4.40. Na ten umřel. Drahitocelis, Darviel, Lala. Abdus možná i nejtý. Já jsem malá poslaná gate. Já jsem předtím. Právě že nejtý a Máslo umřeli na ten předtím. Ano, ale dostala res. Já nevím, měla dvě smrti nejtý. Já nevím, kde byla ta druhá smrt. A ta byla později. Tady. Ale... 4% tam můžeme jet. Ale Drahitocelis, Darviel, Lala umřeli na ten charge. No, já jsem ho mála, ten Gaze, prvá. A teda ne, posledná. Ale dokážete připomenout, když si máme dát z tohohle toho jiný, si musím říct to, že dokážete připomenout, v kterou chvíli si máme ještě prostě defenzivky, pokud... Ta grupa, co soukuje v NA, že si zapne defenzivky. Já jsem to, tam si musí... Hele, všichni, když se je tam dáte, tak ničemu neuškodíte. No, zero to, v který přesně ten... Ale my tam máme druhý charge berserku. Ano, přesně druhý tak. Charge kdo... berserku, okay. Ano, druhý ještě charge berserku. Všichni si tam zapnou defensivku. Všichni prostě. Lalo, ty tam vyhodíš darkness. Jestli máte nějaký... jestli máte smoke bomby, už nejsou, co? Nejsou smoke bomby, nejsou. Prostě každý, ty si máš dát, když to vybíráš. Ne, když jsi v grupě, která nevybírá. Já si taky myslím, Lutky, že jenom ty, co vybírají.
Ano, že ty dostanou těch 200. Musíš dát aj ten, čo nevybrá. Ano, a to dává se stejně ten charge. Ale o to nejde. Ty lidi, co potom umřeli na ten roar, umřeli, protože už tam chybělo 6 lidí, že jo? Ano, to znamená, no, jasný. To... Protože to znamená, když si dají všichni defenzivku, tak se v podstatě nic nestane. Oni akorát snížejí, oni v podstatě v tom charge posledním, oni snížejí práci healerům tím, že si dali, že ty healeři se budou moc soustředit na ty lidi, co vybírali ten charge. Tak já jsem si dal třeba defenzivku, protože tam nám jdou 3-2 enragenutý charge. Dva, no. A já jsem si odběhala a podle mě jakoby každá ta grupa, co soukuje, by si měla dát na ten svůj, protože je přejede a to přejetí ti dá dalších třeba 200 tisíc. A to je ten rozdíl mezi životem a smrtí v tu chvíli tam, že? Protože rozdíl je i 30 tisíc. Ok. Protože na všechny nemáš, že jo, to je jasné. Přesně, takže soukovací grupa si dává defenzivky, druhá grupa si nedává. Tak. Takže berem první a druhý. Která skupina soukuje první berserk? Třetí, OK, takže první berserku si říká dává 3-4, když tak, elfičko, hlaš to. Ale to myslím, tam je ta trank, teda tam je ještě ten bloodlust, ale, tam ještě to není ten rozné. A tam bys nedostal IKáčko při přejetí, víš? Ale to jsme nikdy nedostali, tu první úplně jsme nikdy nedostali, až druhou třetí. Vždycky tam někdo zařval zatím, vždycky tam vždycky někdo zařval. Jo, pokaždý někdo. Já jsem tam byl dvakrát nejtý. Je bloodlust, řekne se bloodlust a hnedka ta skupina, která soukuje, tak si dává svoje defenzivky. Přesně tak. A potom hnedka, ta druhá. Další dává si taky svoje defenzivky. Ty točíš ten první ten, jo, charge. Elfička, kraj, týdlo. A už jak jdeme darkness, tak budeme křičet, ale musí tam všetci vstát. Úplně, prostě ho tam bouchni někam, prostě. Ten darkness na toho člověka, čo má tu značku. To má značku, ano, je to osobní zodpovědnost. Ty máš, ale já to nemám jak hodit, to bych musela odběhnout do piče, já nevím kam přesně on se postaví. Lalo, ty seš ta fialová, oranžová. Ty seš ta skupina, co vybírá poslední, jednička, dvojka, tak ho tam prostě boukneš před tím chargem, prostě. Protože ty stojíš stejně nastakovaná na celý sobě, bys měla sát. Celý jste odbubíhal, je to na tebe na typka, čo odběhá? Ne, na toho z té druhé skupiny. Na tu soukovací skupinu. Na tu soukovací skupinu. No však, dobré, to jsem myslela, tak počkej, milí tě potom. Dobrý, však jdeme. Však máme značku i ta, co soukuje, i ta, co nesoukuje. Pojďte no, s těma pomilili. Pojďme. Pojďme. Víme všechno, co máme dělat, ne? Tady to bylo kolik teďka, mimochodem? Pár. 4% možná. Ale to už je takhle. Fed posouváme se, jo? Máslo do tamy. Oh fuck. Kam jsi běžel? Lejdal. Že to projelo 10 jardů ode mě. No, já jsem běžel, ale fakt za tou skupinou. Jenže ta první skupina se na začátku už vždycky posouvá, protože tam je rouring. Ty dostaneš marku, tam je tam roaring a my se během 5 vteřin ještě posouváme. Potom hodíme jasnu pod nás. Ta žlutá je fakt, jestli si běžel na žlutá, radši jsem na žlutá. Ta se vydávala jen čistě orient. Tak já neběžu, já běžu jako prostě za ty lidi, kde jsem viděl, kde byla ta skupina. Lenže v té chvíli, keď si běžal, ale potom, keď si se postavil, tak si byl 10 jardů doláva mimo. Aha. My se tam musíme posouvat kvůli tomu roaringu, ať nestojíme ve sračce. Jo, takže musíš sledovat, bosem, kde ta marka je. Mezi tebou a bosem, prostě na spojnici musí být ta marka. Tak nemusíš běžet tak daleko, ne? Tak jako to je snížený damage pro něj, že jo? Jestli to dalo IKáčko, i když vás to trefilo tolik. Protože to trefilo asi 4 lidi. To trefilo asi 4 lidi. A já jsem vás tam viděl, jakože stojíte, ale tak to jsem se pak nevšiml, jestli se už pohli. To byla moje chyba, to se omlouvám. Jako zatím pokaždé jsem toho Mejdu trefil, ale máslo, tebe se mi to nepodařilo. Aspoň co vidíš to. Ale bylo to těsný, vyzel mi rameno. Jídla dávejte. Jo, už. Drahý to. Jistě. Ty runy nahoďte a pojďme to sejmout. Už? No jasně. Jo, určitě mám poslední runu, tak tu se zabít. Ještě čas.
No, pak nám začne padat damage, protože začne ucházet runy a to horší a horší. Tak 3-4 bude soukovat. Emiko, poprosím tě enervačku. Ty tam máš kondiční trénink. Máš. Last stand. Pojďte. Jedna, dva bude soukovat. Já budu tady točit, jo? A to nedostaneš teďka. No, doufám. Tak, Maleky. Mám fear. Per, okamžitě, dobrý. Tři, čtyři soukuje. Drahy, to utíkej. Good wall. Klidně to vytoč. Je tady furt ten art, ten jsem ho dodělal. Kastí, dodaš toho? Dobrý. Odkill, odkill. Rasněte mě, rasněte mě. Jedna, dva bude soukovat. Mám bose. Jo, tuše. Dostal tam. To se nebyl taunt? Ne, není res. To taunt. Já jsem taunt dával, jsem měl taunt takovou davnu teďka, tak nevím. Jaj. Nemal jsi druhého medvěďa v targetě? Ne. Drama. Pěkně to, jak ušetříme aspoň ty, který můžeme přežít runu jednu. No to ne. To pojde. Jde to jako to, tušíme, že to určitě musíme. Teď jsme to měli úplně rozjetý. Byli 35% a měli jsme ještě minutu a půl. Já si myslím, že když se nám tam někdy rozhodí to tauntování, že tady to dává dva nepříjemný debuffy, jako rychleji než ti stihne odskákat taunt, tak mi to přijde. Já jsem měl prostě taunt na cooldownu, když Dierunek dostal prostě ten druhý debuff, na který se vypařil. Tam bylo to, že on to kástí, ne? To je nějaký kástící abilita, že ve chvíli, kdy to začne kástit, tak už je pozdě na ten taunt, protože ne. To není pozdě. A nekástí to, jestli ne, kástí. Kástí to, ale bylo to fakt rychlý teďka, já jsem si stoupnul, dal jsem taunt, dostal jsem stát. Ale to poprvé, jak jsem že jsem tě nezabil, jo, ne? Ne, to jsem byl odhealovaný.
Já jsem umřel přes shield wall, neměl jsem dva debuffy. Ale já jsem si stoupnul, dal jsem taunt. Dostal jsem debuff, Jirun jak tauntu a dostal debuff, který ho zabil prostě a já jsem jako... To bylo takový divný celý. Kejre, máš dva taunty? Nemám. Kraj týdlo. Ten noob. A ty runy, jestli někomu chybí runu, tak mi řekněte, já mám ještě nějaký runy. Já potřebuji ještě aspoň runu. DPSka Máslo. Hlavně DPSka, prosím vás, jo? Já vím, že... Nerošli teď. Já mám u sebe 8 run. Telesáku, ty jich máš kolik, jsi říkal? Pár. Pár. Dám 3. Máslovej. Kolbou na ty prase. Ještě mám 5 run, jo? Maliky. Kaj kotbou na 6 let. Já už jsem dostal. Kdo ještě nemá runu? Já mám teďka poslední, ale na to dáme, takže. A dává Rediček, tak již tak mi řekněte, kdo nemá runu. Celisák, Máslo, Emiko, ty máš teda nebo nemáš? Ty jsi dostala nebo mám. Máš už? Jo, to mi dal dvě. Ok. Já mám 5, Celisák, který má asi 60. Máslo, Redi. Jo. Pojď, kolik to neznamená, že lenou budu tradovat. Tak healuj pořádně ty tanky, aby furt neumírali, vole, už jsme to dávno zabili. Tak jdeme. Ty vole, já mám do tanku nahylované více jak Eny, které má fokusovat, ještě mi nadávej, ty vole. No málo, furt málo. Lotky nebyl dohýlovaný. Lotky je papír, ale to není nikdy dohýlovaný, vole. Lotky, když má ukázáno 100%, tak musíš počítat, že má tak 60, vole. Jseš hodnej. Je, ahoj, Lotky. Yeah. A víš proč, protože nepoužívá HP plotku, že? No jasný. Malaký kousek se posouvám, jo? Dobre. Nepoužívám HP plotku, protože to chci zabít. Plotky těch tvojich 10 000 damage, co uděláš navíc díky tý plotce, nehraje rozdíl. To říkáš ty. Ne, mrtvý tank damage nedává, Lotky. Pojďte se soustředit. 3-4 soukuje, bude druhý gejs. Máme tady Ada. Prvnejte se pak. Barvy a utíkej. Fast end. Ale utíkej. Emiko, poprosím Tranquilu, Inervačku. Tranquilku, jaký můžeš poprosit? No, tu by mi asi nedala, Viku. Jo? Třetí gejs, jednička, dvojka soukuje. Dobře. Tak, nejtým, dobré. Tři, čtyři bude soukovat. Drahý to vytoč to. Pojďte grupy. Tak jedna dvojka bude soukovat.
Dávám revivalu. Podnosíte se mnou? 7% boss, jo? Prděle jsem s tím. Mafie. Teď budou ty defenzivky, ne? No. Jo, pro tu soukující skupinu. Okamžitě les. Teraz mám dávat na les Darkness? Čekaj. Ne, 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 ne. Na svou skupinu. 3-4 soukuje. Mám to čím? Utíkej. Defenzivky, jo, pak. Učím. Díkces. Tak někde se blíž pak pod bose, jo? Dostáváme strašný kartáč na starým výborním. No, říkám si pnde, jo. No, dobrý. Dává. Jednička, kolika bude soukovat. Všichni se dáte defensivky, úplně. Postavíš na sebe. Jo, no. Na fialovou dáš Darkness, jo? Ale já musím odběhnout. Dobré, tak ne na fialovou na nás, držte se pohromadě. Hezky. Točím. Bělotky, že? Zabijte Ada. Běhněte ze sračky. Držte se pod... Pod bosem furt. Kdo máte lentilky, házejte si lentilky. Točím tam zlou. Fy. Držte lotky. Máš nervačku, co vysvám. Rez. Já už ne. Jdeme do prostředka. Vem to do prostředka. Mám. Dáte už. Ada kašlete. Jeďte bose, full damage bose. Ty vole, elfičku, odběhni. Potom tu, teto, potáhnu. Cigni, jeďte. Esvem. Hezké. Nice. Esvem. Tak dostal někdo legendárku? Já jsem dostal legendární 25 goldů. Semula. Poty pičo. Titan Forge. Tyva, Arvi zase umřel, ale je první, hezké. Goldy, tyva, jděte do píčesti. 26. Tyva, hezký legin, škoda, že mám lepší. Není upadli i na bonus roll, škoda, že mám lepší. Zrovna takový, na bonus roll useless ruce. Oh! Čo ti jebe, tě gatě. Mám jako obbyt. Tak kvůli tomuhle jsem se tady potil a vyráběl jsem jednu runu za druhou, jo. Okay. No, ale byly potřeba oči. Máš dobrý pocit? Ne. Asi nepokračujeme, ne? Nemáme damage, ne? Ne, nepokračujeme. Zrovna tyhle půl, který mi tak DPSkovi nevyšel, tyhle, to je hrozný. Ale lotky HPSka máš krásný. Ano, ale v tom půlu, který třeba trval 5-14, jsem měl 186 tisíc DPS a teďka jenom prostě 168, prostě tak úplně nepovedený půl, prostě místo toho, abych se byl top DPSko, tak... Lotky, nestěžuj se, já umřel zase na roru, vole, na konci, takže jsem taky nedemidil. You know thing. Já jsem spravil to, že som na tú poslednú roru som si zapol Quartz Shield, obetoval som Peta. Ja som to idel. Taký som radšej obetoval, než abych tady chcí povedal. Ja som to idel použiť. Také dobre celku, že proste obetuješ, čo sa prežiješ. Ja bych obetoval Lubana, ale prej to nešlo, tak som nemohol. Co jo, jenže to bych s Tyba nemohol ani do rejdu. S Tyba Kalhotama, to je fakt pěkný. Maliky, Lala, Derahy, to všichni na stejno. Všichni stejný Kalhoty skoro. Já naštěstí mám z bedničky, takže... Končíme? No, jasně. Co myslíš, Celisáku? Tyjo... Asi teda... Máme ještě i ten level, alebo například myslím jakože celkovo, alebo nějak tak si to dajde. 869, 870, 869. Tak si máme rolnout, alebo čo máme spravit? Ne, asi, ale vzhledem tomu, že jako spíš chcípáme na DPS, než na heal, tak Darahita necháme jeden na příště. Promiň Darahito a dáme to, a vezmeme to podle overall item level a dáme to Malikimu. Přesně tak, protože Lalu máme radši bez kalhot, že jo? Ty draky.
Lubenky prase. A ty krása, co, jak tady ta runa? Ale... Tík. Boty... Boty jsou jasný. A tady to je... Pis. Jo. Není nějak extra. Ludky, jak reálně, jak často myslíš, že se bude stávat, že bych musel jakoby healovat? Protože jestli budu muset healovat něco jako draky, tak si myslím, že musím začít rvát zase jako artefakt Power Resta. Já doufám, že to nebude